dám čaj. Takže začneme děsinou. Nevidíš. Jednou se takhle, jo, takhle. A spadnu. Tam potkal z rudu. Odstřelili jsme ji, protože to bylo fakt z ruda. Ale on se mu líbá, on se mu líbá. Ona se mu líbá. Vidíte, a bojuje slabo. Pro kluky je důležité, jak velké vodní. Určitě vonila divně, určitě ho ománila. Chápe. Tady je ta příšera. A tu je Justin, jaký na kopačku.
Smrdí.